Našimi prvními dnešními hosty jsou Tomáš Kučera a Ian Ayen z pražské partičky The Snuff. Přátelé, vítejte v TV Rock Parádě. Čau. Ahoj. Vy jste tu u nás poprvé, tak nám řekněte, jak partička The Snuff vlastně vznikla. Tak vznikli jsme asi jako většina kapel, co nyní hraje, prostě z parta kamarádů se sešla, vzala nástroje, začala do toho řezat hlava nehlava. No a někdy léto 2009 jsme si oficiálně dali název The Snuff a začali jsme zkoušet vlastní tvorbu, nějaký ty kavříky. No a postupem času jsme se tak vyvíjeli a začali jsme si říkat, že už by to mohlo mít nějaký smysl a mohli bychom jako to zkusit brát trošku vážněji, takže museli proběhnout nějaký personální změny. Co považujete za váš největší dosavadní úspěch? No já nevím, tak třeba z těch větších festivalů, tak Sázva Fest, Buzzin Fire Fest. Pak jsme třeba měli jeden koncert v Německu, kde nás jako lidi dost kladně přijali, což se nám líbilo, protože jsem zjistil, že to má asi smysl fakt zpívat anglicky a že tady se vypracovat a pak to zkusit třeba venku. A jinak jsme support band kapely Škvor, hráli jsme třeba na podzim nebo na jaře s kapelou Harley, taky jejich fanoušci nás vzali a teď nás poznávají různě na koncertech, takže určitě to mělo smysl a jsme rádi. Co skupina Snuff a zákulisní radovánky, pánové, jak to máte s holkama? Chodí za vámi? Jako jsem tam, jako, že se něco jako najde, ale jsou ty holky většinou jako dost mladý no, teďka, takže se ještě bojíme. Jako, se nám blbí, aby jsme vybírali občanky, tak si spíš dáváme pozor. Spíš je to takový koketování, jako nějaká krátká flirtovačka, jo, holky, dobrý. Jasně, a hurá domů. No nic. Takže nějaký ultrasexuální zážitek nám neřeknete? To co? Asi ne, to se jedině, že by Honza tady mohl pochlubit, ale já si myslím, že asi se mu do toho nechce úplně. Honzo, ty jsi Casanova kapely, jo? Jo, to je. Ne, býval jsem, teď jsem měl vztahy nějaký, takže... Jo, vztahy to vždycky přerušej, no. Ty to přerušej, tohleto ano, temné jasný. Období. Ano, co připravujete do budoucna? Bude třeba nějaká řadovka další, nebo něco od ledna? No, do budoucna asi fakt připravujeme nejbližší jako nějakou velkou událost, nějaký event, CDčko, který fakt chcem, aby bylo... Dřív fakt za rok nebude, podle mě. A fakt chceme, aby bylo úplně peckový, tak si fakt s ním chceme vyhrát, chceme úplně, aby vymazli to, aby tam bylo co nejvíc prostě. Že máme právě přípravy, že jakoby materiál nějak shromažďujeme a jak říkal Tomáš, no chceme, aby to byl velký projekt, aby to bylo fakt něco, co prostě moc nemá obdoby, no, takže hodně času. A Jene, ty si tu před chvilkou naznačil, že máte nový klip, který si tu za chvilku pustíme, tak jak jste si užili jeho natáčení? No tak... Vaše první zkušenost vlastně? Dělali jsme to 2 dny, že jo? No jako dělali jsme to 2 dny právě, ale jako nečekali jsme, jak se to bylo poprvé, tak fakt se zatím strašný práce. Jako. Přivezli jste nám sem nějaký dárek pro hlasovače a hlasovačky? Tak co bych to byl za člověka, kdybych nepřinesl dárek, že nějaký. No. Tak co máte za dárek? Speciální, kromě vašich CDček, tohle co se děje? Hele, my pro vás máme totiž dárek, jo? Tak to jsme tu ještě neměli, tohleto, počkej, tak. My máme pro vás tady samozřejmě svěny, takzvané dárkové balení, řízní si kněžnu, pánové, tak tady to se může pro tebe, a Jane, i pro tebe, Tomáši. To děkujeme. Tohle určitě ocením. A, no tak to jsme tu ještě neměli. A to je speciální dárek. Tohle, tak, tohle speciální dárek, to jsou spodňáry, který mám na sobě od prvního koncertu skupiny The Snuff. Ještě jsem je na sobě nesundal vůbec, fakt jsem je celou dobu nosil. Takže jako já si myslím, že to každý už je. To jsme ještě neměli. Ale vás... My vám děkujeme. My vám samozřejmě děkujeme za vaši návštěvu. A co vám daří? A teď už najedeme na ten váš klip, ten se jmenuje... Boxed In. Užijte si ho. Tak jo. To je spojáry, co?
lights out.